Ahoj, dědečku, kam jdeš? Jdu na oběd, Violko. Nazdar, Fando, kam tak chvátáš? Ahoj, Pepo. Jdu do poslaneckého bufetu na oběd. Je tam o mnoho levnější než v domově důchodců. Ahoj, mládenci, co tu řešíte? Oni mají tak málo peněz, že mají tak laciné obědy. Vždyť to stále slyšíš, že mají málo peněz. No tak jim přidali minimálně tolik, co normálním lidem má stačit na jídlo na měsíc. A kam letíš ty? Jdu na pracák. Chtěl jsem souběh 2 závazků, ale oba mě vyhodili, že to nejde. Víš, myslel jsem, jak to mají poslanci. No to je ale šlechta, těm to projde. I když nic pořádného nedělají ani větu. To máš pravdu a někteří se do poslanecké sněmovny jdou i vyspat. No jo, tlučou tam špačky a když se probudí, vymyslí jen hloupost. Já jsem musel makat 8 hodin každý den, za 25 000 a jim je 100 000 málo a brečej, když se jim jednou zpozdí výplata. Prostě jsou nenažraný. To je baba. Na tu s důchodem nestačíš. Běžím, ať mi to všechno nesežerou. Měj se fajn. Ty taky.